Nejlepší start Gustav Dadela, máme tam taky Dana Havalu, Gustav Dadela, Dana Havala, je tam i Kuba Střejpek a Kuba Střejpek to zabírá, možná se dostane ještě před Dana Havalu, ano je to tak, tak to bude souboj, máme tam i Radka Hufa, je tam i Jirka Zvolský, teď zavření Ondro Svobodou, parádní závod, Dan Havala je zpátky a teď sledujeme první místa, tak to je Gustav Dadela, Kuba Střejpek, Dan Havala, je tam Radek Hufa, Ondra Svoboda, Jirka Zvolský ještě proskakuje se na další místa, je už popředí, tak to je super závod, pojďme za dneska Prajdu měde! Gustav Dadela, jednička, Kuba Střejpek, dvojka, na trojce Dan Havala, Radek už čtyřka, Jirka Zvolský bojuje ještě s Ondrou Svobodou o pozici číslo 5 a 6. Gustav Dadela vyhrává, Kuba Střejpek druhý, třetí místo Dan Havala, a nebo dvojka, nakonec druhý, stejně jako včera seděl.